To bylo, myslím, dost živé, ale dáme si ještě něco živějšího. O té lopatě to bude. Kup si radši lopatu, hned na první výplatu. Kytary je pro tě škoda, jak novýho kabátu. Amatérskej aparát, ze něj seš dnu celý hrát. Diamantka kytara, to je tvoje výbava. Je Purple a Black Sabbath, každej rocker je má rád. Buď se kopči dějí sola, to je přece dobrá škola. Komerce je komerce, nehrajem si na borce, hrajem ti spíš pro srandu, to je něco pro bandu.